Takže zdravím vás lidi u dalšího dnešního videjka a dneska tu jsme u čeho? No přece u druhé části eventu. Takže druhá část eventu, vidíte, že to je čerstvé, má tyhle ty úkolové, nebo respektive tyhle ty odměny. Takže tohle jsme už získali, to je Tower of Springfield. Nevím, jestli vám zamrzla hra jako u té předchozí části, když jste získali tu první budovu, a tohle by snad mělo být už opravené, takže pak, když jste měli na to dostatek místa, tak jste to mohli v pohodě postavit. Pak tady máme zase Freeland Token, pak nějaká jakože v životní velikosti, jo, Prince Albert in a can, jakože Prince Albert v krabičce, nebo chce. Tak, pak tady máme 350 kraftících věcíček, královský kočár, což budiš. Pak tady je nějaký the boiled potato, nějaký vařený brambor teda, nebo nějaká, jestli to je nějaká restaurace. A pak tady máme jako poslední, máme vlastně Moho House a tady máme i postavičku k tomu. Jak vidíte, jinak první čas eventů jsem splnil komplet, takže přibyly mi dvě nové postavy. A v té kraftící části teďkom toho druhého eventu jsem na tom tak, že jsem vycraftil asi pět tady těchto showmenů, protože jak jste si všimli, tohle dává bonus do, jak se tomu říká, no, do té kraftící zóny, což momentálně používám tuhle, vidíte, 20% už tam mám hned ze začátku, díky tomu, že jsem si prostě nazbíral ty surovinky kraftící z té první čatu. Jinak teď se tady sbírají tady tyhle The Crown, nějaké klenoty, a ty postavy jdou sami posílat i v této čti, takže nechápu, proč to takhle udělali, ale jdou posílat tak i tak. Tak, každopádně, kdo jste si nechali denní výzvy, tak se vám jakoby proměnili na tu aktuální surku, co potřebujete do eventu. Jak vidíte, já jsem si nechal 3 a stačí, jak říkám, stačí buď, no, většinou já jsem je splnil 2, dneska jsem udělal další, takže na začátek eventu dobré, že jo? Když to nepotřebujete jakoby na zbytek donutů, na vydělávání, tak jdem na to. Já si to pěkně vyzvednu. 300, 300, 300, šup. A hned se mi to trošku zvedlo. Tak, každopádně s tímhletím se tady objevila Westminster Abbey, což jsou dvě nové postavy, teda nějací ghosti, za 175, což je slušné, když si vezmete, že když můžete mít postavu za 60, to máte 120 za obě dvě ty postavy a kolik to je, 120, 55 za budovu, no, nějak takhle to vychází. Takže já si to koupím, no, ty vole, to je katedrála jak prase. No, tu si dám každopádně asi tady vedle zatím, vedle toho papežské drály. Šoupnu to sem, 175 donutů, bum. Už se nám to staví. Tak, šup, bum. Tak, Jeffrey. Ty jo, a teď ta výslovnost, Saucer. A Oscar Wilde. Jo, to už. Tyjo, je to z téhleté, teda z téhleté série. Tady je podle mě Jack Rozporovač, ten má přijít za chvíličku. Tady je vlastně ten z toho Moho Houseu a to je podle mě nějaký ten penthouse něco. Takže máme tady dvě postavičky. Good Lord, by some magic, we have returned to walk in the world. Takže, good lord, to bude asi nějaký můj pane. Díky nějaké magii jsme se vrátili zpátky to walk the world, aby jsme mohli chodit po světě. You can walk, I'm going to flit about like irritating angel. You can walk, ty můžeš chodit. No, to prostě nebudeme překládat. Jo, middle English, jasné. Oh, Battle of the Quick Wit Brits. Jo. No, každopádně tyhle ty postavičky mohou taky vydělat tyhle ty surky. Klikneme na to. Haste Painting. No, jak vidíte, 54, 54. Jsou to teda regulární postavy, ještě se na to koukneme. No, pěkně, bonusové regulární postavy.
Super. Takže já udělám jednu věc, já pošlu teďku na úkoly, protože jak jste si mohli všimnout, tak na úkoly, protože i s těma ostatníma jsem to splnil, protože jsem nechtěl nějak čekat. Počkat to rovno. Make Springfield's tour Westminster Abbey. Ne, to zase budu muset všechny Springfieldiany naklikávat po jednom, protože mi to tady zase jde tady ten úkol. No. Springfield, ty jo, no tak to je pak na ty úkoly nemám rád, protože pak musím naklikávat 200 postav, ty jo, ručně. To je na hovno. No, tak tohle jsem chtěl koupit a ještě tady mám jednu věcičku, kterou jsem chtěl pořídit už. A to je ve... No, tohle je nějaká blbost. Buckinghamský palác. Já nepotřebuju. Nedává to bonus, nejsou tam postavy, kašlu na to. Tak, ale chtěl jsem pořídit... Kde to tady mám? Tady je Walt. A co jsem takhle se na to koukal, u tohle nejsou žádné úkoly, u tohle nejsou žádné úkoly, u tohle taky ne, ale tohle se mi líbí, tohle jsem si chtěl postavit, má to nějaký jakoby bonus do konformetru zase, Mount Carmor, to je pěkná věcička, ukáž. Tak, je to jedna z těch větších, tak vidíte, už tady mám tu Springfieldskou horu, takže tohle si tady taky někde plecnu. Tak. Ne. Tak, šup. Spend, yes. 30%, nějaké. Thanks, Lenny, let go, spend like my nose. OK. Něco z... No, takže to je Mount Carmor, mám tu Springfieldskou. Tak, Springfieldský nápis. Každopádně to si pak nějak upravím, no. Tyhle ty věci dám nejspíš k tomu, jak tady mám. Tady vidíte moji farmu, pořád běží na 130 prd. Tak stampy ho dáme zase na 24 hodin. Tak a v dalším videjku bych to viděl tak, že prostě zase budu nakupovat nějaké ty postavičky a tyhle ty věci. A na začátek toho eventu si myslím, že to je dobré. Zase jinak tady klikáte zase na ty zloděje a posadí postavy na ty hejsty, takže no, zloděje spíš policajty, no, ti zlodějové jsou jakoby od vašich přátel, že jo. Jo, takže, jak říkám, čekám na Jacka rozparovače. Pak tam budou ještě dvě nějaké prémiové postavy do konce tohoto, jak kdyby, do konce téhle části eventu. Je, ten Jack rozparovač každopádně se Scotland Yardem stojí skoro 200 donutů, takže to bude podle mě gílová nabídka zase. A pak to už jsou zase nějaké levnější, no. Ale zase to stojí, já nevím, kolem 150 a víš, jo. Takže třeba šetřit. A pak tam bude ještě Casino Mystery Box, kde budou jakoby věci z toho kasína, nebo z té série Casino Event, což tam budou i ty Vegas Vive, což je asi ta nejlepší možnost, kterou můžete jakoby vyhrát v tom, no. Protože to jsou dvě regulární postavy, to jsou vlastně ty manželky toho Homera a Neda. A nevím, za kolik eventu, teda za kolik tomu to bude, jestli to bude stát nějakých ten Casino Mystery Box. Takže to je tak asi všechno, co jsem chtěl k tomuto říct k začátku. A příště se uvidíme u dalšího takového, to bude zase special videjko s nákupama, no většinou. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.